Krásný dobrý večer, vítáme vás u dalšího živého vysílání a dnes tady máme téma komunikace v partnerských vztazích a já mám velkou radost, že moje pozvání přijal Miloš Ohrabka. Ahoj Miloši. Dobrý večer, to vypadá jako v zprávách. Ano pane moderátore, číslo 2. Tak Miloši, ty už jsi na příznacích byl, myslím, že dvakrát, vyslal si většinou s Ondrou. Ale tentokrát jsem si tě vzala tady do parády a já se velice těším na náš společný rozhovor, protože mě právě, že před časem přišla inspirace o tom popovídat si o 5 jazycích lásky, což je kniha, kterou vlastně napsal Gary Champagne. A právě, že ty si o tom natočil super video. A tak jsem si říkala, že tě pozveme a popovídáme si na tohle téma. Takže děkuji, že jsi přijal pozvání. Děkuji taky za pozvání. Jak jsem se mě ptala, jestli jsem ve stresu, tak teďka už jsem ve stresu. Tak to je v pohodě, důležitý je, že to řekneš. Každopádně, jak už jsme si říkali před vysíláním, je to náš společný rozhovor, protože mě tohle téma také zajímá. A určitě budeme rádi, i když diváci nám třeba budou psát třeba nějaké otázky nebo komentáře k tomuhle tématu. A můžeme teda pomalinku se na tohle téma podívat. A já bych se tě možná na začátek zeptala, jak se tady k tomu tématu těch 5 jazyků lásky dostal. Ty jo. Asi to první video, který jsem o tom natočil, bylo asi jak 5 let zpátky. Možná 6. Takže to bylo z začátku celkem ten osobní rozvoj, když musím se pozorovat, abych tady židlí netřískal do stolu. Takže to bylo... Vztahy jsou prostě základ osobního rozvoje, takže vztahy jsou důležitý ve všem, takže celkově, nevím, jestli jsem v té době měl přítelkyni nebo ne, ale bylo to jedno z prvních videí na kanále, nebo mezi prvním, až jsem točil. Jo, samozřejmě můj pohled už se na tato téma dost změnil za ty roky, takže mám na to trochu jiný pohled, než v tom starším videu, asi 5 let starým, takže... Můžu o tom klidně začít povídat, jestli chceš. Mm-hmm. Hele, určitě můžeš. A já bych možná ještě tak jako na úvod řekla to, že je velice důležité si uvědomit, že my opravdu v tom vztahu, ať už v tom partnerském nebo v jakémkoliv jiném vztahu, tak každý má prostě jiné ty preference a právě ty, on to teda ten Gary vlastně popisuje ty jako těmi jazyky lásky a že opravdu každý má jiný ty potřeby a že my třeba máme nějaký ten jazyk a ten druhý má zase jiný jazyk a teďka je důležité právě naučit se vědomě to trošku jako poznávat, to, jak to každý z nás má, abychom spolu dokázali efektivně komunikovat. A o tomhle se budeme dneska právě bavit, aby jsme teda dokázali rozpoznat těch 5 druhů té komunikace a těch potřeb, jak my to vlastně máme. Tak to jsem chtěla ještě doplnit. Hele, jak říkáš, ono, já bych ten, vlastně tady ten koncept 5 jazyků lásky, nejdřív bych teda řekl, co to je, co jsi teďka tak nějak trošku popsala, jenom v nějaké rychlosti. Pak bych začal těma negativama, protože si myslím, že to není dobrý úplně koncept, v čem si myslím, že to může být i nebezpečný. A pak co je na tom pozitivního, protože nic není černý nebo bílý a vždycky každá myšlenka může být jako dobrý nástroj, záleží, jak ho použijeme. Takže já bych začal tím, co většina lidí nad tím třeba takhle neuvažovalo a co si myslím, že je prostě potřeba lidem to říct, co jsem vlastně ten pohled na tu věc změnil. Takže ohledně toho, začal bych tím, že jako většina lidí v dnešní době vlastně ani nechce slyšet pravdu. To si můžeme uvědomit, že lidi jako nesnáší pravdu, jak se říká, že snaží někoho oklamat, než ho přesvědčit o tom, že byl oklamán. A ještě jedna věc, co lidi nesnáší víc, a to je toho poslatý pravdy, nebo posla jinýho názoru. A myslím si, že každý z nás prostě v určitým nějaký oblasti jsme, jak ten týpek, jak se jmenoval, Cypher se jmenoval v Matrixu, jak tam jí ten steak a říká, že za ignorance požehnání, nechci vidět nic, jo? Vím, že to není steak, ale chutná to dobře, vím, že mi to jenom Matrix říká. To si myslím, že skoro každý z nás v nějaké oblasti chceme radši tu pravdu nevědět a nechceme se prostě změnit. Takže ohledně těch 5 jazyků lásky, tak ten koncept, jak si řekla, od Garyho Chapmana, vychází to i z knihy, je to myšlení nejen na romantické vztahy s partnerem, ale to on pak udělal i verzi pro děti a prostě má to být uplatnitelný i ve všech jako vztahách. Jak jsem říkal, ten život je o vztazích.
A ten koncept vychází teda z toho, že každý z nás máme údajně primární jazyk lásky, kterým vyznáváme tu lásku a dobře ji přijímáme. A problém může být v tomhle konceptu, že jsme s partnerem, který má jiný ten jazyk lásky, takže my mluvíme česky, on mluví japonsky. Takže tam pak dochází k nedorozumění, že třeba partner nám vyznává lásku podle té teorie a my to nevidíme, anebo my mu ji vyznáváme tím naším primárním jazykem a on to nevidí. Takže je tam těch pět jazyků lásky. Má to být slova ocenění, fyzický dotek, služby, dávání dárků a dobře strávený čas. Jo, to je ten takový ten základní koncept, že každý z nás má jeden z těch primárních jazyků lásky. Já jsem si tady udělal poznámky, abych fakt jsem si na tom dal záležit, abych tady uvedl dobrý příklady, takže tady budu kousek koukat do papíru, aby jsem vás přesvědčil o tom, proč ten koncept nedává moc smysl v některých věcech. Jo. Takže negativa tohoto konceptu. Negativa. Za prvé, tady ten koncept otevírá dveře pro výměnnou dynamiku vztahu, což může být velmi destruktivní pro muže i pro ženy, což si za chvilku vysvětlíme. A budu se vás tady snažit přesvědčit, že nestojí na logických základech, na pevných logických základech, protože ten primární jazyk lásky se bude v různých situacích měnit. Jo? Například neustále měnit. Jo? Například u žen už jenom v rámci menstruačního cyklu. Jo? A nebo věku, a nebo v životní situaci. Takže třeba první jako jednoduchý příklad. Jo? Například žena týden před menstruací. Nebo pár dní, tak její tělo chce odpočívat víc vzhledem k hormonům. Potřebuje víc glukózy, takže má i větší chutě na sladké, potřebuje čokoládu, která má i magnézium a co nejméně stresu, protože kortizol vyčerpává progesteron. Který vlastně to je ta fáze toho, k tomu si již tak pak můžeme dostat. A v té fázi si připadá i neatraktivní žena, jo? A v té fázi pravděpodobně, když je unavená, chce odpočívat, tak mnohem víc ocení služby, třeba, že ten partner jí odlehčí, než že by chtěla teďka třeba fakt fyzický kontakt, samozřejmě oběti může pomoct, protože tam je ten oxytocin. A to je jenom takový, jak se to může měnit v rámci toho jako měsíce. Jenom takový první příklad, co mi napad. Druhý příklad, u mužů, jo. Tak, jak říkám, bude se to měnit věkem, bude se to měnit prostě v různých životních situacích, jo. Tak u mužů, jo, podle mě žádný mladý muž třeba, který má zdravou hladinu testosteronu. Můžeme si představit 20-letýho kluka, 25-letýho muže, 30-letýho muže, zdravýho. Jo? Tak podle mě v životě třeba takovýhle muž neřekne, že můj primární jazyk lásky jsou dárky. Takže si představuj svou vysněnou atraktivní ženu, jak mi dává dárky. Postel a fyzický dotek je pro mě až na posledním místě. Jo? Prostě to prostě nevěřím, že se stane. Jo? Tak, že prostě primárně muž bude chtít ten fyzický kontakt, hlavně když je mladý. Jo, a samozřejmě bude se to třeba měnit pak ve fázi toho života, jo, ve fázi toho vztahu. Jo, ale prostě v té počáteční fázi prostě pro muže bude ten fyzický kontakt prostě nejdůležitější pro každého zdravého. Jo, a to souvisí i s tím, že třeba ženy z ohledně intimity, tak tam je velký rozdíl, že potřebují cítit tu blízkost k partnerovi, potřebují být uvolněný a potřebují se cítit jako milovaný a tady to bezpečí a pak se otevírá ten prostor pro intimitu. Ale u mužů je ten rozdíl, že muži potřebují tu intimitu a ložnici, aby k ženě cítil větší blízkost a aby se dokázali uvolnit. Takže tam je obrovský ten rozdíl, proto pro ty muže ten fyzický kontakt jako větší. Jak říkám vlastně, možná jsem to neřekl, ale nikdy netvrdím, že mám pravdu, jenom předávám svou perspektivu a můžu se mýlit, takže v pohodě, i když se mnou třeba nebude souhlasit. Jo, takže to je jakoby ten další příklad. Já bych teda, Miloši, ti teďka chvilku přerušila, protože tohle je zrovna téma, které jako je u mě docela aktuální a zajímá mě to. Jak tedy třeba sladit právě to, aby ty potřeby toho muže a té ženy se někde potkaly? Protože jak ty jsi říkal, že vlastně ta žena, aby mohla jít do té sexuální intimity, tak nejprve musí být nějak uvolněná, naladěná a tohle. A ten muž naopak, aby teda cítil víc tu lásku, tak je to skrze tu sexualitu. Tak jak to udělat tak, aby se potkali? To bude tím, že třeba pochopíme ten ženský cyklus, který bych se dostal. A abych tady jenom já tady mám poslední jako vlastně dvě do vysvětlení a pak na to můžeme navázat. Jo? Pak se mě můžeš na to znova zeptat a doptat. Jo?
Já si myslím, že ještě důležitý, jak říkám tohle říct, protože pak pochopíme ty ostatní věci a jenom to tady uzavřeme a pak to můžeme rozebrat. Jo. Já věřím tomu, že třeba ženy mají dva druhy intimity. Jo. Ta první je založena na přirození toho, že prostě chce. Jo. Ten mu se líbí, nebo teďka prostě chce. Je i třeba ve správné fázi toho cyklu a chce. A pak je výměna. Jo. A tohle může být žena oběť, tady v té situaci, jakože musí, jo, třeba v tom vztahu, že to má tak spousta žen to takhle může mít, že musí teda, aby se mu zavděčila tomu partnerovi, aby byl doma klid a jde proti svýmu tělu třeba. A nebo to může být samozřejmě naopak, spousta žen to může využívat jako ten mocenský nástroj. Jo, to jsou taky ty situace, což taky za spousta mužů, že tady v té situaci, že udělej to a to a možná něco večer pak bude. Jo, a to je prostě, jak říkám, to pak, tady ten koncept pak, ještě to dokončím. A s tím souvisí ten věk u těch žen a ta situace, jo, takže pokud se třeba ta žena zamiluje, tak její primární jazyk lásky v ten moment, tak bude, že bude chtít ten fyzický kontakt a pozornost, jo, když se opravdu zamiluje, můžeme si jak říkám, v závislosti na věku se to bude lišit, a prostě mladá holka, nevím, na střední, na vysoký, jo, tak když se zamiluje do nějakého fešáka, tak prostě nebude od ní chtít dárky, tomu jako nevěřit, že by to byla jí primární touha, to bude jedno nějaký služby. A takže je to zase tím věkem, jo. A je tady takový teďka takový trošku nepříjemný názor, si myslím, že bude takový ten, že teďka bude ten posel toho, že tím se vracíme k té destruktivní dynamice, kterou to otevírá, jo, té výměny. Že pokud třeba žena a teoreticky i muž do určitý úrovně ztrácí přitažlivost anebo respekt v tom vztahu, ten muž, tak logicky bude ta partnerka chtít třeba od něj víc ty služby. Jo? Takže můžeme slyšet takový ty věty, jako že dělám pro ní první, poslední a furt není spokojená. A nikdy nebude, protože vlastně i nejčastější nebo nejrychlejší cesta, jak ztratit respekt, je snažit se druhý o sebe zavděčit. Je na všechno říkat ano. Takže se vlastně prohlubuje ten syndrom hodného holky nebo syndrom hodného chlapa, kluka, vlastně syndrom hodného kluka a ještě se to celý zhoršuje. Jo, a teďka je ten problém, vlastně to si myslím, že je obrovský důležitý si uvědomit. Jo, že když jsme tady v té situaci, tak pak nám ten koncept nepomůže, to jenom se stáváme větším otrokem v tom vztahu. Jo? A pak může být problém, jakože když v první řadě se třeba dostaneme do vztahu, kdy tam není ta přirozená touha. Že třeba, nevím, někdo se může dostat do vztahu, že vlastně ten člověk nechce být sám, tak radši s námi, že jsme jako zbyli, nebo nevím, jak to říct hezky. Jo? Tak pak takovýhle muž může dělat, co chce, nebo i žena, co chce, ale prostě nikdy to jako nebude opětovaný, dle mýho názoru. Takže pointa je taková, že člověk bude mít ten primární jazyk lásky, po každý jako se bude měnit, jo? V různých situacích, ve věku a prostě i v různých vztazích. Jo? Takže třeba, jo, když jsme byli s naší bývalou přítelkyní nebo s bývalým partnerem, tak její primární jazyk lásky nebo jeho byly služby, takže chtěla, aby jsme jim sloužili. A teďka jsem našel někoho jiného, zamiloval se a najednou vůbec není potřeba, aby ten druhý pomáhal doma, prostě je tam ta láska. Takže to se snažím říct. A když to jenom dám úplně poslední příklad, když to dáme na ty vztahy prostě třeba v rodině, tak třeba naši rodiče, prarodiče, jako můžou mít jaký primární jazyk lásky chtějí, ale když třeba na Vánoce si bude prarodič nebo rodič moc vybrat mezi tím, zda tam přijedem, strávíme dobře čas, anebo zda jim pošlem úžasný dárek a řekneme, hele, uvidíme se až za rok, teď ty na Vánoce nemám čas, tak každý prarodič se vezme prostě radši ten dobře strávený čas, jo? Takže se jenom snažím vysvětlit, že ten koncept si myslím, že nestojí na jako logických základech v tomhle tom, že to je taková jako příjemná lež, takový příjemný marketing. A zase, jak jsem říkal, jsou na tom konceptu i hezký věci, pozitiva, takže k těm se můžeme teďka klidně dostat, jako jak to využít a co na tom jako dobrýho. Ale jenom chci tady zdůraznit, že to může být fakt problém, že většinou, když už potom třeba nějaký muž nebo žena může zšáhnout bez vztahu, když ten vztah je třeba v troskách, tak to myslím, že a teď se to snaží zlepšit, tak si myslím, že to nepomůže, že tam je problém, že tam není teďka už ta přirozená touha a že to může prohloubit třeba ten problém, že se snažím tomu druhému zavděčit, než abych vyřešil tu přirozenou touhu. Jo, takže, ale jsou tam je na tom jako velký pozitiv na tom koncept, takže k tomu bych jako klidně se dostal.
No, já bych k tomu jenom doplnila to, že právě přesně jak říká, že někdy to může to snažení se ještě zhoršit celou tu situaci. Protože já jsem třeba zažila zkušenosti s muži, že třeba jako něco se stalo jako mezi námi a jako já jsem se uzavřela a teď jsem spíš potřebovala jako prostor, abych si to v sobě zpracovala, jo, jestli mi rozumíš. Jako nějaký třeba emoce nebo něco, prostě jsem si potřebovala sebe udělat nějakou sebereflexi. A ten muž na mě prostě, on to chtěl třeba strašně jako vyřešit v ten moment a začal na mě pořád jako tlačit, jo, pořád na mě tlačil a teď se snažil prostě třeba právě doma všechno dělat a všechno ti opravím, jo, ale prostě nedokázal respektovat to, že já jsem potřebovala jenom ten čas a ten prostor, abych si to v sobě dokázala jakoby znovu jako poskládat. A čím víc on na mě tlačil, tak tím to bylo horší, jo, to bylo prostě, a ten už třeba jako i skončil, jo, protože opravdu jako ten prostor je velice důležitý, aby ten druhý člověk si to dokázal v sobě zpracovat. Co si o tom myslíš? Hele, jako já si myslím, že určitě, že to je dobrá poznámka. Je to i o tom, že třeba ti vlastně ještě víc vadí, že si třeba za tu věcí nestál, že když víš, jako, že prostě je lepší třeba dost často druhou osobu naštvat, ne záměrně, a tím, že prostě děláme to, co jsme, jo, žijeme tak, jak chceme žít, jo, jsme ten, kým jsme, tak něco uděláme, nebo něco řekneme, stojíme si za tím, tak je lepší jako naštvat tu druhou osobu a zachovat si respekt, než se jí snažit jako zavděčit, jo, že vlastně pak ještě tím druhou osobu trénujeme, že třeba to můžeme vidět u dětí, že, no, že vlastně někdo si takhle naučí, že to dítě pak jako dělá scény, jo, že místo toho, aby nechal, já teďka nechci tady jako říkat, jak se máme chovat k dětem, nebo tak, ale jenom chci říct, že můžeme takhle trénovat tu druhou osobu, že když se pokaždý naštve, tak pak za ní polezeme a bude, jo, že, jo, tak jestli rozumí, co se snažím říct. Takže no, ta, ale to je potom strašně kontraproduktivní, že jo, když vlastně jako dolejzáme za tou osobou, protože tím i vlastně snižujeme svoji sebehodnotu. A vlastně mě se třeba kolikrát v tom vztahu stalo, že já jsem si toho druhého člověka přestala úplně jako vážit. Jo? No přesně, ztratila si přesně ten respekt, že tak jako chlap ty takhle dolejzá, tak jako víš, kdyby tě naštval a jako nic, jako že stál si za tím OK, nebo řekl, byla to chyba, jo, a když se, tak to je jasný, že jsi ztratila respekt, o tom tady mluvím, že vlastně nemůžeme na všechno, nemůžeme se nikdy zavděčit všem, ani sobě se nemůžeme dost často vždycky zavděčit, takže přesně tak, no. No, tak jo. No, tak to bylo hezký úvod. A teďka pojďme teda k těm pozitivům, jestli teda bys nám teďka prozradil, co jsi tam teda připravil a jak s tím teda můžeme pracovat, protože já třeba s tím tvým názorem souhlasím, jakoby s tou proměnlivostí, protože jako vidím to sama na sobě, jo, že jako já jsem prostě žena, proměňuji se každý den, ve dne se proměním třeba ještě pětkrát, jako jo, já jsem chameleon, jo, takže... Rozumím tomu. A pak, když se ti někdo snaží zavděčit, tak jak by mohl, že jo? To nejde. Nemůže se ti zavděčit, že jsi už odpoledne někdo jiný, že jo? Přesně tak. No a já teda se přiznám, že já jsem si předtím dělala ještě takový test, který vlastně jsem našla na ženy SRO, kde bylo vlastně popsáno právě těch 5 jazyků lásky, kde vlastně pomocí otázek si vyhledáváš teda ten svůj primární jazyk. No a já jsem tam teda jakoby měla 2 dominantní, ale jinak jsem právě zjistila, že vlastně mám všechny, že jo, prostě nějakým způsobem. A to je přesně ta proměnlivost, jo, jak jsi říkal, že vlastně v každé té fázi nebo v jakékoliv situaci, v jakékoliv různé situaci to máme trošku jinak. A já jsem právě díky tomu testu zjistila, že opravdu vlastně mám všechny ty jazyky té lásky, jo, když to beru podle té knížky. No, jako přesně tak, jo, že tak jako my všichni chceme všechno, obzvláště, že jo, ženy chtějí prostě všechno, jako by v tomhle tom, což jako je úplně pochopitelný. A to se dostáváme k tomu, že jak jsme si řekli, že tady ta část tady toho konceptu není jako logická, je to jako příjemná lež. To, co je na tom jako hezký, je, že si opravdu můžeme uvědomit, že každý tu lásku jako vyjadřuje jiným způsobem. Jo, že opravdu, že někdo třeba, když náš partner třeba udělá nějakou práci, jakož tu službu navíc, jo, tak to může být opravdu to, že nám odlehčí a je to z té lásky. Jo. Samozřejmě, když je to nějaká rutina, tak to třeba dělá ten úklid pro sebe, že nechce, aby tady byl bordel, tak to neznamená, že to je vždycky jazyk lásky. A když třeba muž opravdu chce pomoct, jen tak udělá něco navíc, jo, třeba může být u mě příklad, že umyju nádobí. Jo. Většinou moje přítelkyně,
nebo žena, přítelkyně žena, jo, u mé nádobí většinou ona a já místo toho venčím psy a dělám jiný věci. Je tak rozdělený, že já jdu na lov se psama a ona se stará o tu domácnost. Ale prostě nikdy vím, že bude unavená a teďka mám prostě čas, mezi tím mám pauzu i třeba, tak prostě umyju nádobí někdy. Jo, třeba se ještě vařím u toho, dělám si nějaký jídlo, tak u toho umyju nádobí. A to je braný jako vlastně teďka akt té lásky. Jo, že to vlastně dělám, nedělám tu rutinu, dělám vlastně to, co je její práce, v našem stavu to je tak nastavený, že ona to primárně dělá, ale teď jsem to udělal jako za ní, abych ji odlehčil, tak to je jakoby to vyznání té lásky, jakoby tady v tom případě. Takže to je na tom konceptu hezký, že si vlastně uvědomíme, že bychom neměli spoustu věcí brát jako samozřejmost. Že teďka máme třeba partnera a vůbec nevidíme, že by se nás vážil. Jo? Dejme tomu, že se rozejdeme, najdeme si někoho jiného a zjistíme, že pane bože, my jsme brali polovinu těch věcí, co on dělá jako samozřejmost a tady ten to vůbec nedělá, jo? Nebo tady ta. Jo? A to si pak vážíme, že třeba když partner předtím, když jsme řekli, že potřebuje masáž, tak on, no jo, tak a vždycky nás masíroval. Jo? Náš současný jenom jednou za týden třeba, ohledně masáže, já mám příklad. Jo? A takže to si myslím, že na tom konceptu krásný, že přestaneme brát ty věci jako samozřejmost, že si fakt uvědomíme, že třeba i na některých věcech jako druhému víc jako záleží. Jo? Někdo třeba neřeší vůbec jako narozeniny, jo? Neřeší dárky, ale někomu to prostě udělá radost. Jo? Takže když zjistíme, OK, naši přítelkyni nebo ženě, muži udělá radost, když mu dáme fakt nějakou maličkost, tak jo, je to super, takže on to může zlepšit ten vztah, když s tím pracujeme takhle. Takže to si myslím, že na tom konceptu je vlastně hodně hezký. Jo? Že tohle je ta část toho konceptu, která je super, že vlastně nebudeme brát ty věci jako samozřejmost, že si uvědomíme, že opravdu ano, i služba může být vyznání lásky, že jaký jsou ty další. Že slova ocenění. Jo? Tady ohledně toho je to, co bych chtěl říct, co je jako důležitý. Jo? Ocenění. To jsem si tady vypsal k tomu poznámku, že co třeba nedělat, což je vlastně opak to ocenění, tak což vidím hodně často, viděl jsem to a lidi to běžně dělají, tak jako kritizují třeba svýho partnera ve společnosti. A to je obrovský průser. Kritika patří jako do domácnosti a ještě to říct jako tak, aby jsme neurazili jeho důstojnost, aby to přijmul. Takže kritizovat tu věc, kterou dělá, ne jeho charakter, že jo? Dale Carnegie, jak zapůsobit na lidi a získá přátelé. Ale když třeba kritizuje muž ženu v tom, i třeba se dělá hloupou srandu, jo? Ale v nějaký skupině lidí, a teď ti to fakt jako řekne něco nevhodně, všichni se smějou, tak na té podvědomí úrovni, co tím říká? Takže na podvědomí úrovni nejsem s ním bezpečí. Prostě nejsem s ním bezpečí. Je tady spoustu lidí, on má ochraňovat, nejsem s ním bezpečí. Což není jaký dobrá věc. Jo? Pro muže tam to taky není vhodný, protože muži jsou na podvědomí úrovni nebo i tím mužským egem hnaný hodně jako k tomu statusu a k tomu, že chtějí, jak je to slovo anglický, flexit. Já nevím, jak je machrovat možná, nebo nevím, jak to machrovat, je takový moc tvrdý, jo? Ale že muž má radost, když mu prostě kamarádi pochválej, prostě je ta tvoje partnerka, ta je na tebe hodná, to vám to funguje. A to, takže to je jenom pro to zlepšení toho vztahu, že takhle ho může jako to lepidlo líp držet společně, že ten partner se chová hezky vlastně v tom okolí, že se navzájem jako nestrážejí. Což si myslím, že je jako obrovský důležitý, protože vidím, že se lidi jako hádají nebo ponižují předtím. A to je nikdy dobrý znamení, že jo? Protože pak kamarádi, že jo, jak se k tobě chová. Jo? A někdy se vám zalijou do hlavy, že jo? Obzvláště si nechci znepřátel kamarádky nebo ty kamarádi. Prostě v těch slabých chvílích pak dáš na těch pět ďáblů v tvých uších, nebo jak to říct. Jo, takže to jenom k tomu, co mi napadlo, k tomu ocenění. No a hlavně prostě, když slyšíš, že někdo takhle třeba kritizuje toho svého partnera, tak prostě to už je právě ta cesta do těch pekel, jo? Protože tam vlastně jde vidět, že vlastně třeba nefunguje ta důvěra, nefunguje komunikace, jo? Protože kdyby to všechno fungovalo tak, jak má, tak tam ani není ta potřeba ho vlastně jako kritizovat, jo? Takže vlastně ten vztah třeba není úplně v pořádku, že jo? Když tam dochází tady k těmhle. Jakože vlastně, že i ten člověk, který kritizuje, a jako já mám máslo na hlavě, já to taky bohužel občas jako dělám, jo? Třeba nevědomě nějak prostě do toho sklouznu, tak vlastně nějakým způsobem není třeba spokojený v tom vztahu, ale nedokáže to vykomunikovat, jo? Třeba s tím partnerem.
Můžeme to tak určitě říct, já to říkám i z tohohle úhlu pohledu, protože to se mu zarezonovalo, protože já jsem jako rejpal furt, že to myslím jako ze srandy, ale v tom kolektivu, proto bych si na to dával bacha, abych to v kolektivu nedělal. Jo? Teďka už by mě to ani nenapadlo poslední 2-3 roky, jo? Ale moje tehdejší já prostě, tak klidně by tohle i dělal, protože mluvím tady i o tady tom, jakože to byla i chyba, kterou jsem já třeba dělal. Nikdy jsem se teda záměrně jako neurážel, jo? Ale takový ty blbý poznámky, že jo? Takže jenom proto to říkám, protože vím, že to ze spoustu lidí zarezonuje, že někdy to ukáže ten problém a někdy to je jenom taková ta nevinná sranda, která vlastně může dělat, říkám, na té podvědomí úrovni. Necítím se s ním v bezpečí, prostě někdy to tam je, cítím se divně, pak s ním nikam nechci chodit, nevím proč. Že si to člověk ani neuvědomí, jak to může ovlivňovat. Jakože ty situace a pak celkově ten vztah, že ono je to tisíc malých věcí, jak se to říká, tisíckrát nic toho osla. Jo, přesně, tak zabilo osla. Ale určitě, no, takže to je vlastně ten první jazyk lásky, což je teda vlastně ty pocity nebo slova ujištění, ocenění, že jo? Což teda jako pro někoho jo. Někdy je to hodně, hodně důležité, pro někoho třeba to zase vůbec jako nic neznamená, jo? Já třeba taky jsem zažila jako s partnerem, že jako já mu kolikrát říkám, je, ty jsi šikovnej tohle, ale prostě vidím to na něm, že to s ním nic jako nedělá zrovna, jo? Tak to vlastně mi připomněla, že tam je taky jednak jako jasně někdo je na to trošku jako míň jako že je to, není to jeho primární jazyk lásky, když budem takhle to, že někdo na to může být míň, jako míň citlivý, jo, a nebo může být o tom, že to nechce ukázat, takže on to třeba slyší, ale jakože to jeho ego není zvyklý se chválit, takže no, jasně, víš, že to je z toho dětství, že prostě Že to nedá najevo, jo? Že třeba já někdy, když dostanu dárek, tak si to vážím, ale nedokážu to v ten moment dát jako najevo, ani se to jako neuvědomuji, že jsem jako přehlcený tím a jako pak mi to postupně během toho dne jako dochází a poděkuju tý druhé osobě třeba pořádně potom, až to zpracuju, jo? Takže někdy to nemím dát najevo hned. A ohledně toho ocení, což si myslím, že je obrovsky užitečná věc pro všechny posluchače, tak dělal se experiment na slova na komplimenty u dětí a když chceme, aby si udrželi motivaci, tak je nesmíme chválit jako za to, jak jsou dokonalí, dobrý a takhle. Ale měli bychom chválit za to, jak tvrdě pracují. Jako, že se děti třeba tvrdě snažili, že hodně se snažili. Ty jsi hodně chytrej, ty jsi hodně dobrý, ale je to super, jak jsi se snažil, to se ti to povedlo. Že chválit tu snahu a pak jim ta motivace mnohem víc jako vydrží. A s tím experimentem souvisí to, že dávali se dětem, děti rádi malovali ve školce a oni se jim začali dávat odměny za to, že kreslej. A pak jim přestali dávat ty odměny a děti ztratili tu přirozenou motivaci k té věci, kterou měli rádi. Jo, takže to můžeme aplikovat do našich vztahů, do našeho života, protože jsme furt, většina z nás, v některých věcech jsme neustále, máme to vnitřní dítě, takže jsme děti prostě. Děti v dospělých tělech, jo, takže asi oceňovat víc, jako co ten člověk. Myslím, že jsou rádi ocení za tu práci, že to, že něco udělali, že za to, jaký jsou. Jo, to si myslím, že jako chlap, když fakt jako na něčem pracoval, když se ocení, to si to pěkně postavil, nebo to je hustý, jak si na tom makal, tak to si myslím, že to funguje na muže v tohoto. A u žen je to zase právě tak, že třeba když žena jako se nějak krásně obleče, učeše, dá si make-up nebo něco, tak zase má ráda, když právě ten muž si toho všimne v ten okamžik, jo? Že třeba řekne, je, tobě to sluší, ty jsi krásná, jo? Nebo ty máš nový šaty, však známe všechny takové ty situace, kdy ta žena prostě se načančá, teď řekne po hodině tomu muži na té večeři jako nasraná, no a ty jsi ani nevšimla, jako, že mám nový účes. Jo, takže ženy to mají trošku zase jinak, no. Tam si myslím, že už je problém, že tam se to jako, když se to moc přehání, tak pak si to neváží, takže tam to muž musí jako vybalancovat, že když bude chválit zase furt, tak jako, že se tam pak ztratí, že tam potřebuje ten kontrast, myslím, že když muž jako pořádně něco, že chlap ty třeba nic neocení a pak jenom řekne, ty máš pěkný šaty, tak si myslím, že to má mnohem větší jako tu váhu, no, ale nejsem žena, takže nemůžu vědět, jak to na vás přesně funguje tohleto. Určitě. Jinak no. ohledně těch dárků, když už jsme u toho, tak k těm dárkům, tak tam si myslím, že tam nejde o to, aby to byl jako ten nejdražší, největší dárek, ale celkově, když se nějakým dárkem udělat radost, tak si myslím, že je důležitý, aby z toho dárku bylo vlastně cítit spíš ten zájem.
že jsme se jako, ne že jsme něco koupili a máme to odbitý, ale jako, že jsme se fakt popřemýšleli, jestli to je dobrý dárek pro tu osobu, jako s čím bych mu udělal radost. Jo. Protože to lidi, kteří třeba, já třeba tohle jako vnímám, že jo, teďka mi dal něco jako, jako oceníš to, že darovaným koni na zuby nehleď. Jo, a třeba příklad, že dostal jsem nedávno od svého bratra nějakou meteostanici, nějaký teploměr. Jo, jako poděkoval jsem, bylo to i trochu vtipný, ale prostě to je, že jakoby, nevím, jo, že prostě to není nic, jako že, nevím, jestli ho to napadlo, co bych jako Miloš potřeboval. Asi jako meteostanici, prostě pro mě, já jsem takový minimalista, že fakt jako nic nechci nabít zbytečného, že co nejmí věcí, jo. Takže jenom takový říkám, že když dáme té druhé osobě něco, že třeba jsme slyšeli, že to opravdu chce, je to nějaká maličkost, nebo že fakt je vidět, tak si myslím, že to mnohem víc ocení druhá osoba. Hele, určitě, já jsem třeba teďka mojí 70-leté kamarádce, která měla narozeniny, tak jsem jí vyrobila takové přáníčko, kde jsem dala vlastně všechny naše společné fotky, které jsem na Google foto našla. A ta z toho byla Miloši tak nadšená, jo, ta pomalu uronila slzu, že prostě, ježiš, to mi ještě nikdo nedal takovej dárek, jo, a přitom prostě obyčejná A4 papír, pár fotek, prostě napsala jsem tomu nějaké texty a ona z toho byla tak nadšená, že prostě jako dojalo to všechny, jo. Takže já jsem byla ráda, že jsem poslechla tu svoji intuici, protože já třeba to mám tak, že já právě většinou jako dárky vyrábím jako lidem, jo. Takže opravdu jako chci si s tím i trošku hrát, no. Ale no, jako... to si myslím, že je super. Já jako nejsem úplně v tom, že bych rád kupoval, ale jako na Vánoce tam se vždycky snažím, že to mám jako, že to je jednou za rok pro všechny. A minule jsem takhle právě, že jsem dal práci s fotkami, že jsem vytisknul a tak, takže to se taky jako, že to se cení, no ty, tam je vidět, že si člověk fakt dal záležet, jako na tom přemýšlel, čím by mu udělal radost, takže u toho tím to člověk nemůže moc kazit, no. Super, takže to byl teda druhý jazyk té lásky podle toho pana Garyho a vlastně, co tam máme dál, pak tam máme ještě jazyk pozornosti. Že jo, jestli mám to tady poznámkách. Tam je to asi to hlavní, že prostě tam si myslím, že nezáleží na tom, jako jak, kolik času spolu strávím a jak kvalitní. Jo, že spousta lidí, když byla karanténa, tak prostě se spousta párů rozcházela, protože strávají až příliš moc času, takže tam si myslím, že je to asi dobrý, aby ty partneři jaký nebyli úplně furt spolu, ale třeba muž si něco dělal, měl časy na svý kamarády nebo koníčky, jo, takže to samý, že u ženy, aby nebyly furt spolu, ale hlavně ta kvalita strávního času, no, že někteří jsou lidi, kteří potřebují furt někam jezdit na výlety, jo. Já nejsem ten typ, takže bych nemohl mít takovou partnerku, která vyžaduje, že budeme někde furt jako pobíhat, po Himalájích nebo do Itálie a takhle, jako nejsem na to typ momentálně, třeba za pět let budu, ale to si myslím, že jako aby jsme si uvědomili, tak to je ta kompatibilita vlastně. Jo, že když fakt jako máme někoho, kdo fakt rád cestuje, chce furt cestovat, my jsme osoba, která vůbec nic takový nechce, tak tam není moc ta kompatibilita. Jako. Jo, můžeme se snažit to nějak jako fixnout, ale takže tam jenom si myslím, že prostě když spolu budeme 2 hodiny sedět a každý na telefonu, tak to nebude ten dobře strávený čas, jako když prostě si na sebe uděláme čas a budeme něco udělat, no, do kina, do restaurace, na výlet, na hrad, cokoliv, no. Přesně, no. Ale tam je i vlastně hodně důležitý, jestli k tomu můžu dodat ta upřímnost, jo, v tom vztahu a vlastně jako nebát se to komunikovat, jo. Protože já jsem třeba taky kolikrát jako zažila, že prostě já jsem třeba hodně jako dynamický člověk, to si možná už jako stačil všimnout, jo, že já mám pořád nějaké jako nápady a pořád chci něco dělat a organizovat nějaké akce. A třeba jako když jsem měla jako partnera, který jako tohle třeba nechtěl dělat, jo, třeba chtěl být jenom jako doma, v klidu, introvert, jo, tak on se mi třeba bál jako říct, jo, nebo jo, jako jestli mi rozumíš, jo, že tam vlastně jsme měli každý jako jiné třeba ty priority, ale jako to říkám jenom jakoby můj osobní případ, jo, ale kolikrát to opravdu tak bývá, že my v tom vztahu se bojíme říct ty naše vlastně preference, aby jsme se náhodou toho druhého člověka nedotkli, anebo aby se sama nerozešel, jo, a tak dále, jo, takže ta upřímná komunikace, to je taky docela výzva někdy kolikrát v tom vztahu. To nebyl určitě tvůj případ, to bude právě dost častý, takže je vidět, že jsi dobře napojená, že krásně jako to doplňuješ, že si myslím, že to je dost častý a je to tím, že se snažíme zavděčit, tomu, že si hrajeme na někoho, kdo nejsme. A to je problém třeba, že u mužů, kteří by měli být na nějaký
té své misi nebo dělat to své poslání. A my ze začátku, když se prostě muže musí chlapec stát, takže měl by dělat to, co chce a dělat to naplno a pak to přitáhne ženu, který se to bude líbit, která to bude oceňovat, toho v tom podpoří. Jo, ale když se snaží vlastně si hrát na někoho, kdo není a zbalí takhle nějakou holku, tak kdo zbalil tu holku? Jenom ta nějaká ta verze, která není on, že bude to muset jako to divadlo hrát furt. A nebo proto spousta jako vztahu nevydrží třeba víc než měsíc, jo, v dnešní době. Jo, takže to je velmi častý prostě případ, no. No a pak tam jsou takové ty masky, právě jak už jsi ze začátku zmínil, taková ta hodná holka, hodnej kluk, že jo? Jo, kdy vlastně my na začátku toho vztahu se snažíme být prostě jako vycházet vstříc tomu člověku. Jo, a vlastně jako, jak říkáš, třeba nejsme to úplně my, ale to si myslím, že se děje jako většinou, jo? Že potom postupně, že jo, se to vlastně odkládáme ty naše nějaký jako prostě představy o tom partnerovi i sami o sobě kolikrát, že? Jak říkáš, jako na jednu stranu ono neznamená, že máte být určitě úplně stejný, to ne. Ono někdy právě, že je dobrý, že ten partner to má jinak, že nás třeba uzemňuje trochu v tom, že opravdu my jsme fakt extrém na jednu stranu a tím, že on je ten introvert nebo že nemá žádný cíle, jo, tak prostě to nás zase jako vrací, takže se to tam nějak jako může krásně vybalancovat. Dá se bavit třeba o tom extrému, když fakt někdo potřebuje vyložit na ty výlety a takhle furt někde cestovat po Evropě, tak to nebude fungovat, jo, když fakt mi nechcem. Ale když to je to zase, že někdo fakt chce jen jednou za měsíc někam po České republice se podívat, tak myslím, že to je třeba něco, co by nám prospělo, kdyby jsme trošku zase jako tady ochutnali tady tu jinou barvu toho života. No. Takže může to tam samozřejmě ta kompatibilita různě být. No. A někdy to může být velmi ku prospěchu. Že? Takže... Určitě, je to o té pestrosti potom v tom vztahu, určitě. No a ještě teda, když jsme u té pozornosti, u toho jazyku té pozornosti, tak ty už jsi trošku zmínil takové to, že když dva jsou jako spolu, ale koukají do toho mobilu, jo, víš co, prostě to vidím jako všude možně. Lidi jsou v restauraci, místo toho, aby se spolu bavili, tak si tam s někým jako píšou. Jo, mně to přijde jako docela jako ujetý tahle doba. Jo, víš, jakože vlastně, i když s tím člověkem jsme, tak vlastně s ním nejsme. Jo, jsme pořád jako tím vědomím někde jinde, jo. Takže tohle, to není právě ta vědomá pozornost, že jo, to asi tak, jak by to mělo být. Jako ruku na srdce, já si myslím, že většina z nás to tak nějak někdy občas udělá, jo. Ale je rozdíl vždycky fakt odlišit tu situaci, že jo, když se fakt třeba, já třeba na sociálních sítích, když tam dávám obsah, tak tam skoro nejsem přes den, jo? Takže on se stane dost často, že kolem 6 třeba na něco koukáme, zaplí YouTube, samozřejmě máme puštěný příznaky transformace, že jo, super, ale projedeš si ty sociální sítě, protože stejně na nich nebyla celý den, že jo, takže oba dva koukáme jinam, jo. A to není teďka ten kvalitně strávený čas teďka momentálně, že takhle se to nedá brát, jo. Takže pak bychom měli vědět, kdy je ta situace, že fakt třeba v té restauraci mi nenapadne vytasit telefon. Já mám většinu času bez tak telefon, mám vyplý notifikace, což si myslím, že měl mít každý. Jo, jako každý by měl vyplý notifikace. Může mít ta nazvonění třeba nastavení vyzvánění nebo vibrování. Jo, ale já už mám i to vyplý. V dnešní době furt nějaký ty automaty a různý ty, jo, že tě někdo vyzvání a nabízí granule pro psa. Tak myslím, že by to měl mít každý jako furt vyplý. Jo? A když jdeš do restaurace, tak režim letadlo. Jo? Když jdeš spát, taky si nastavuji režim letadlo. A vlastně ten režim letadlo mám od rána třeba až do 12. A vůbec nejdu na sociální sítě, jenom tam třeba, když tam něco nahraju, nějaký video. Jo? A to mě obrovsky prospívá, protože fakt nějaká ta notifikace vyruší nám to pozornost a už jedeme. Jo? Takže to je fakt ten krásný. Oni to je tak dělaný, aby nám tu pozornost jako ukradlo, že jak hrací automaty. Takže tam jenom fakt doporučuji pracovat s tím, abyste si nastavili ten mobil tak, abyste měli vyplý notifikace. Já vím, že to můžu říkat stokrát, ale u některých lidí je ten, třeba umí přítelkyně, musím to říct, že to má jak hrací automat, taky to furt cinká, všechno tam, jo, nemá to vůbec nastavený. Ale na to člověk musí asi ale souhlasím, naprosto souhlasím. Já právě, že jsem tohle vyzkoušela asi před měsícem poprvé, že jsem vypla všechny ty notifikace.
A to je taková svoboda, jo, protože člověk najednou prostě opravdu líp se soustředí, prostě tu pozornost máš pod kontrolou. Je to vlastně jako kdyby jsme si vzali zpět tu svoji pozornost, protože jako, co si budem povídat, v dnešní době se hraje hlavně o tu pozornost, jako jo, protože pozornost je nejdůležitější. Kdo prostě zaujme naši pozornost, tak ten vydělává peníze, že? Takže jako tohle si myslím, že je dobrý si fakt jako uvědomit, takže děkuju za to sdílení. Něco jsem chtěl říct, ale už mi to vypadlo, asi jsem ztratil tu pozornost, jo, ale prostě ten náš mozek trvá nám nějaký čas dostat se do flow, takže pokud někdo pracuje hlavou, něco začne dělat a pak něco zacinká, tak ještě se podívá, tak dobrý, tak to je, kdyby si fakt zapatlával tu paměť, prostě i ty počítače z určitého úhlu pohledu vlastně kopírují tu přírodu nebo všechny naše vynálezy. Že to můžeme vidět, že vlastně všechno tak nějak, jak máš ty fraktály ve všem, že jo? Jo, tak prostě ty vzorce jsou jako ve všem podobný, takže i ty technologie se podobají tomu, jak to funguje v našem těle, takže zapatlaný počítač, jo, tak zapatlaná naše mysl, zapatlaná paměť v telefonu hodně bokem, tak to je prostě hodně myšlenek, že jo? Jo, takže je potřeba to tady čistit, že je potřeba meditovat a je potřeba aktualizovat náš program. Spousta lidí slyší nějakou informaci, třeba řeknu, hele, měl by si ten telefon dát do režimu letadlo na noc, nebo že měl by si vypnout ty notifikace, tak lidi si stáhnou tu aktualizaci, mají novou teda informaci, OK, ale nenainstalují si ji. Vlastně neudělají to. No, takže mají tady spoustu jako myšlenek, které jsou jako dobrý, mám tady aktualizace dobrý a nemám je stažený, nemám je aplikovaný do života. Nemám je zmotněný v tom těle. Takže to funguje úplně stejně, jako když počítači neaktualizuješ si, nic nefunguje. To prostě nerozběhneš nějakou hru, nerozběhneš, prostě pokud třeba si neaktualizuješ drivery. Jo. Tak stejně to funguje tady, pokud tu věc nevyužiješ, tak to je vlastně k ničemu, jen ti to zabírá paměť, tady nějaká myšlenka. Přesně, a pak už je to vlastně jenom přehlcenost. A ta přehlcenost, to je prostě problém dnešní doby. No. Jo, jak říkáš. Tak jo, Miloši, tak pojďme se vrátit ještě teda k té komunikaci v tom vztahu. Myslím, že jsme ještě neřekli jazyk lásky, který se týče toho fyzického kontaktu. Možná trošku jsme se o tom zmínili, ale to je taky jako hodně důležité. Tak jestli k tomu ještě něco máš? Tam si myslím, že je dobrý říct, že to vyplavuje oxytocin. Stejně jako třeba i když máme domácího mazlíčka, tak prostě ten dotek, tak vyplavuje to oxytocin, což je jako ten hormon té lásky. A teď nevím, jestli je to pravda, neověřoval jsem to, že u žen to trvá asi 3 sekundy a u mužů 8 sekund, aby se vyplavil ten oxytocin. A ten je to hormon lásky a hormon je obrovský ovlivní naše tělo, takže když je žena třeba ve stresu, dostane to obejmutí, zmírní to ten stres, že jo. Což když to víme, jako jak to může fungovat z hlediska těch hormonů, takže to si myslím, že je super jako vědět a to může pomoct. Takže to je to, co mi napadá ohledně toho fyzického kontaktu, že takový ten základ. No, zrovna dneska jedna moje mentorka, kterou dlouhodobě poslouchám, tak říkala ve videu, že ve vztahu jsou buď hádky, anebo funguje dobře sexualita. Že když jako ta sexualita funguje, takže tam prý nejsou hádky, jo? Tak jako ono se to nedá brát úplně na 100%, ale je pravda, že já jsem si na sobě vypozorovala, že když třeba jako ta sexualita úplně nefunguje, takže opravdu jsem v tom napětí, jo? Že jsem fakt jako nasratá třeba, jo? Že kolikrát je něco jako naštvá, že jsem taková spíš jako úplně jako, že mě elektřině něco vytočí. Takže jako, ale zase, jak jsme se už bavili dneska, tak vlastně ta žena taky ne vždycky je otevřená tomu milování nebo tomu sexu, zvlášť když třeba má pocit, že je odpojena od toho partnera. A tam si myslím, že je hodně důležitá ta komunikace, že vlastně, když třeba nefunguje komunikace v tom vztahu, anebo každý si dělá něco svýho, nevšímají se sebe navzájem. A teďka ten muž večer očekává, no tak teď jdeme na tohle, jo, prostě teďka očekává třeba večer ten sex. Já to teďka trošku jakoby schválně jako vyhrocuju, jako do extrému. Jo, tak vlastně ta žena jako je uzavřená, ona to nechce třeba jako ten sex vůbec jako přijmout. Jo, není na to naladěná prostě. To je ta krásně jako řečeno. Zas tam si myslím, že ono zas, když měla by tam být nějaký jako
Pokud tam není, že, jako nemyslím, že by lidi se měli agresivně hádat, ale měla by tam být nějaká ta energie, zase nějaká ta výměna. Jo, zase, pokud tam nejsou žádný hádky, zase, taky to může znamenat, že už spolu přestali mluvit a to naopak může být známka toho, že to vůbec už nefunguje, když už jako fakt se nemají co říct, žádný hádky, je, to už může být taky jako problém. No a to si myslím, že to je právě, že ten vtip té přírody, že jako mužům dají tohle, že tohle muži chtějí, takhle muži fungují a dej jim přesný opak. A teďka spolu nějak zkuste prožívat ten kontrast a zkuste, aby to fungovalo. Takže to si myslím, že to je výzva pro všechny a není to jako jednoduchý občas platit, ale je to součástí hry. No. Ale tak určitě jako souhlasím, výzva je to veliká, ale mě by zajímalo, jestli třeba jako máš ty nějaké třeba jako typy, doporučení, zkušenosti, jak teda sladit tady tyhle dvě energie, tu mužskou a ženskou, tak aby teda jsme si rozuměli, aby jsme teda pochopili, jak třeba ten druhý, jak třeba vnímá tu lásku, co třeba očekává. Ono je to velice individuální, ale jak to teda sladit, jak to vnímáš? Vnímám, že jako muži by si mě uvědomit hlavně, co jim určitě pomůže. Ale i vlastně ženy, no, spousta žen vůbec jako neví jako základy o tom cyklu jako v dnešní době, když se prostě mladým holkám antikoncepce, jo, tím si srovnáš cyklus. Jo, to je prostě nejlepší řešení. Prostě máš rozházený hormony, nějaký odůvod, tak řešením je prostě brát hormonální antikoncepci a pak se divíš, že tě přitahují málomužní muži a pak když ji přestaneš brát, tak najednou už je ten partner nepřitahuje, jo, a další psychický problémy, no to je zase téma úplně o ničem jiným, a mění to i že pach dokonce, že nám pak voní i jinak muži a tak, no. To je téma úplně stejný, takže myslím si, že hlavně bychom si měli uvědomit, že ta ženská sexualita je cyklická, což je třeba pro spoustu žen jasný, ale mužům to fakt jako nedochází, že prostě je tam nějaká ovulace a že tady v to období má žena nejvyšší chuť, že týden před menstruací naopak žena potřebuje odpočívat do fáze toho progesteronu, takže že tam se to vyvíjí. Jo? Takže dost často muž nechápe, někdy se diví, že najednou teďka, jo? Takže on je dobrý si vědomit, že v každý té části měsíce je to trošku jiná žena a to může jako dobře pomoct. Další věc, jako jak to sladí, ono většinou jako muž má prostě logicky větší, jako ve většině případech zdravý muž má vždycky větší to libido, tu touhu. Jo, to je prostě tak od přírody nastavený, aby byl muž vždycky připravený a aby rozšířil svý geny. Tak je to jako nastavený jako logicky. Jo, zatímco žena to má v rámci toho měsíce. Takže nejsme úplně přirozeně nastavení morgální vztahy. Jo, to je pro naši společnost, má to samozřejmě nějak, má to spoustu výhod, spoustu nevýhod. Naše společnost takhle dobře funguje, relativně. Jo, ale jdeme trošku pro té přirozenosti v tomhletom. Jo, to je jako dobrý si prostě uvědomit. Prostě taková pravda, že budeš mít pravděpodobně větší libido. Co muž může udělat a měl by, tak měl by tu svoji sexuální energii transmutovat. Což může udělat. Takže většinou muž, který má hodně té soutěživosti, hodně toho testosteronu, tak ten jako má větší touhu po nějakém tom úspěchu i stoupání jako na tom žebříčku a ten status a tak. Takže ten muž, když to dokáže tu energii vzít, a dát jí třeba do toho svého podnikání, do svých cílů, do sportu, tak tím to dokáže vybalancovat, trošku se dostat jako na tu nižší úroveň. Jo? Ale třeba samozřejmě, že v rámci té ovulace ženy poznají, jaký to být trošku muž, jo? Že vlastně v tom období měsíce, kdy mají třeba největší chuť, tak to je prostě něco, co muž zažívá furt. Jako. Jo? Takže prostě jenom s tím musíme počítat a že opravdu, když chlap jako nemá to svý poslání, život ho nebaví, tak buď se utápí v alkoholu, anebo se utlumuje právě, že filmama pro dospělí. Jo, takže tu energii musí někam dát. Jo, a jinak, když je muž frustrovaný, tak buď nemá vůbec chuť, anebo prostě chce uniknout. Jo, takže potřebuje ten sex, aby utek jako z té reality, jak jsem říkal, aby se potřeba uvolnit. Takže tam si myslím, že to řešení pro muže je v tom, že to transmutuje, protože ono to zvedá vlastně i zápasníci to dělají tak, že když jdou před zápasem, tak většinou mají to, že se zdržejí jakýchkoliv tady těch sexuálních věcí. I prostě sexu se zdržejí prostě před zápasem. Protože on to zvyšuje ten testosteron i nějak. Zvyšuje to i tu koncentraci. Takže on to má ty účinky na tělo. Jo, takže
Takže to jako muž může využít právě, že to dá do toho svého poslání a tak to vybalancovat. Problém může být, když žena má jako větší libido než muž, tak většinou to známka toho, že tam je někde problém. Jo, samozřejmě bavíme se vždycky o nějakém jako delším časovém horizontu. Samozřejmě některé ženy můžou mít tu hypersexualitu, že jo, tam je otázka, jako, čím to je způsobený, ale když ten muž má jako menší to libido a nemá chuť, tak buď jako může být hodně vystresovaný, hodně vytížený, jo, má zdraví špatný, prostě špatná strava, špatný spánek, hodně stresu, jo, nebo prostě fakt hodně maká na tom cíle a potřebuje to dokončit, je to vystresovaný. Nebo třeba žena ho jako nepřitahuje už třeba tolik. Jo, třeba hádky, jo, nebo ho 30krát odmítla hádky, tak jako pak je jasný, že už jako s ní teďka nechce. Jo, nebo utíká někam jinam, důvodu může být milion. Jo, a tam si myslím, že tam je dobrý, aby ten muž si zrovna to zdraví. To je jako to první, co mi k tomu napadá. Tady k tomuhle máme i rovnou jeden dotaz, tak já ho sem dám. Ptá se paní Anna, jak se díváte na nevěru? Trošku souvisí s tou, že jo, nebo souvisí to s tou sexualitou a s tím, jak jsi říkal, že třeba jde potom ten muž jinam nebo i žena. Jak se díváš na nevěru? Jak se díváš ty? Já? Mě by to zajímalo jen tak. Tak já se dívám na nevěru, takže jako na jednu stranu jako rozumím, třeba, že někdo má jako tyhle potřeby, ale na druhou stranu zase jako už je to potom narušení té důvěry, jo, že já třeba to mám tak, že já bych dokázala tu nevěru odpustit okamžitě, klidně hned, ale prostě už je tam pro mě narušená ta důvěra, jo, že už bych tomu člověku nedokázala vůbec jako věřit a vlastně by mě i možná přestal zajímat úplně jako prostě celkově ten vztah. Jako tak takhle se na to dívám já, ale já jsem docela radikální jako ve spoustě věcech, takže jak se na to dívá Miloš? To je dobrá otázka. Ono je dobrý definovat tu nevěru, no. Že záleží, jak se na to podíváme. A taky třeba, když si vezmeme, tak v určitých kulturách, jo, samínko, když dáme kdo jiný půdy, tak v každý půdě porostají trochu jinak, že jo? A každý samínko je trochu jiný. A tím chci říct, že třeba v Latinské Americe a takhle, tak každý tam, jako, že tam to prostě takhle beru, jako jo, mám ženu, ale prostě chodím jinam a to zase chodí jinam. Jo, že to říkám, že ta monogamie pro nás není úplně jako přirozená. Jo, takže jdeme proti té přírodě. Jo, což je v pořádku, že to nějak jako, že to je nějak nastavený. Takže nevěra může být, už já nevím, to je záleží, jak si to v tom vztahu nastavíte a každý to má trošku jinak. A myslím si, že to je trochu jiný u mužů a u žen. Jo, že myslím si, že u žen je to horší z několika jako důvodů. Jo, že i muži a ženy dost často podvádí z jiných jako důvodů. Muž může milovat prostě svoji ženu, může být i nádhernou ženu, ale prostě ta jeho přirozenost je, že kdyby mohl, ano, mu to dovolila, tak 95% mužů zdravých řekne, OK, klidně si půjdu jako užít s nějakou jinou. A miluji tě, ale prostě půjdu, protože jsme tak nastavení, je to naše přirozenost a existuje něco, čemu se říká college of effect. A vlastně takhle funguje i dopamin v našem mozku, že když je něco novýho, jo, to můžeme vidět i u seriálu, když je něco novýho, tak nám to dá hodně dopamin, že ještě nevíme, jak to dopadne ten další díl, že teďka to skončilo a je tady něco novýho. A takže nová zpráva. No a u mužů funguje to tak, že prostě nová žena, i když je šerednější, když se mu nelíbí tolik jako jeho třeba, tak prostě ho víc přitahuje v ten moment, jo, v nějaký ten určitý moment. Jo, že to je prostě něco novýho. Jo, takže to je jenom ta přirozenost, že vidět, že muž se prostě ohlídne za jinou. Jo, je to přirozený efekt. Jo. Třeba ve fitku se někdy jako schválně se snažím tam nekouknout. Jo. Je to vtipný, nevím proč. Jakože nechci, aby si myslel, že mi fakt, jako, když je tam nějaká pěkná holka, tak nevím proč, prostě se jako nekouknu. Jo. Pak se dost tak za chvilku podívám, ale protože to je přirozený instinkt. Prostě to dělá to tělo. Jo. Takže to si myslím, že jenom je dobrý, aby si ženy uvědomili, že opravdu chlap vás může milovat, ale když prostě že chalás může milovat, může to být pro ně jakoby ta jediná na světě, ale klidně nějakou tu méně atraktivní ženu by si vzal. Jen tak, protože prostě, jako když si dáte nevím, nějakou sladkost, a není pro vás dobrá. Jo, prostě, jo, tím neříkám, že to tak má být jako správně nastavený, že to muži mají dělat. To je na každém, jak si to v tom vztahu nastaví. Jo.
ale jenom, aby ženy pochopily, že je to ta přirozenost a prostě OK. Jo, takže nejste šerednější než ona, jo, neděláte nic špatně, ale prostě ten, jo, že to někdy ženy jako, že on se vyspal s tamtou, to už ho nepřitahuje a takhle. Ne, že prostě můžete být o mnohem krásnější, ale jenom prostě chlapi, jo, v tomto jako, jo, chlapi. Jo, a u žen tam si myslím, že problém s tom nevěrou je, že ještě do nedávné doby prostě žena ví, že je matka toho dítěte, ale ten muž neví, že on je vlastně ten otec, že jo. Když, jo, pokud ta žena je pana, měl s ní jenom on, tak ví, že je otec. Jo, ale takže to je jeden z důvodů, proč se to jako chránilo ty ženy. A další důvod je, že u žen dochází k tomu, že ten sex, o tom jsme se tady bavili, že pro ně je to důležité, aby se otevřela tomu muži. Jo, že potřebuje cítit němu blízkost. Takže dvě věci. Takže když žena podvede, tak většinou podvede už jako, že to je horší, že to není jenom o tom fyzickém a že tomu vztahu něco chybí. A že u žen dochází k tomu, že vlastně čím víc mají partnerů pak, tak tím horší můžou mít jakoby navázání toho vztahu. Jo, že tam se tomu říká pair bonding, nebo jak se tomu říká anglicky, že vyloženě to ženy jako ovlivní, že když už mají fakt příliš partnerů, tak už jako nedokážu navázat ten pevný vztah. Jo, což v dnešní době to je docela problém. No. Což mě k tomu jako napadá. Určitě. Tak jo. Tak děkujeme, tak snad jsme to tady ani zodpověděli. Nebo jsme jí tady udělali nějaký náhled nebo názor jsme jí řekli. Tak jo, Miloši, a máš tam ještě něco k tomu tématu, k té komunikaci, nebo něco, co by ještě stálo za to říct k tomuhle tématu? Myslím, že je dobrý si připomenout nejčastější chybu, kterou my muži děláme, že dost často si uvědomím, že ženy rádi chtějí o problémech mluvit a ne vyřešit. Že dost často my muži prostě se snažíme ženě dát řešení a ona občas chce jenom vyslechnout nebo pochopení, obětí, chce se prostě vypovídat a my muži se dost často to snažíme jako vyřešit. Určitě. A my ženy to zase děláme chybu tu, že vlastně kolikrát místo toho, než řekneme, jako jak bychom to potřebovali, nebo jak bychom si to přáli mít, tak toho muži zbytečně kritizujeme. Jo? Že vlastně jako prostě vidíme všechno špatně, teď mu řekneme, co všechno špatně udělal, jak je vlastně strašný, ale neřekneme už to vlastně, co po něm chceme, nebo jak bychom si to přáli. Což si myslím, že pak vede ke zbytečným konfliktům. Jak říkáš, no, takový, co ti je nic? Je něco v nepořádku? Ne, nic. Všechno dobrý. Jo, že když žena něco chce, pomůžu, tak je dobrý mu to říct, to by hodně věcí usnadnilo. Možná to přesně jako získá. No. Hele, bavili jsme se o té sexualitě, máme tady k tomu ještě jednu otázku, tak já to sem dám, jo? Protože teďka máme období štíra a to je prý také o té sexualitě. Takže, ptá se Ivone. Existuje, prosím, terapie mimo léky na hypersexualitu? Znám někoho, koho to dost trápí. Mám potřebu až třikrát a vždy několik hodin v kuse. Tak co, máš na to nějaký řešení nebo nápad? Slyšel jsi o tom někdy něco? Hypersexualita. Jako já vím, že prostě u mužů dochází prostě hrozně k tomu, k závislosti na těch filmách pro dospělí. Jo, tam prostě u mladých kluků není problém jako čtyřikrát denně na to koukat, že tam jde fakt o to, že o ten dopamin, že když máme tu ženu, tak tam dostaneme jenom jednou tu, když máme nějakou novou ženu, tak tam dostaneme jakoby jenom jednou tu otočku toho automatu. A když můžeme překlikávat z videa na video, tak to funguje jako ten TikTok, je to mnohem víc návykový, že jo, ta pozornost. Takže tam vyloženě je to obrovská závislost tomhletom. Takže nějaká terapie, jako určitě všechno se dá nějak jako řešit. Jo? Takže určitě něco existuje, co by jako pomohlo. Takže, ale jako nevím. Jako, tak může nevím. Ale určitě jo. Vždycky na všechno nějaké řešení. Tak jo. Miloši, ty jsi mi ještě před vysíláním taky psal, že se zabýváš tím přerušovaným půstem. A že i ten přerušovaný půst může právě nějak souviset tady s tímhle tématem.
tak ti to jenom připomínám, že by bylo dobré to také zmínit, protože já teda jsem taky vášnivý praktikant přerušovaného půstu, takže jsem zvědavá, co tam ještě k tomuhle tématu máš. Tak pokusím se ještě něco to vyloučit. My jsme se tady před vysíláním bavili, že jsme zvyklí jako fungovat a pracovat ráno a dopoledne, takže většinou tady v tu dobu už nasávám čakru z přírody a odpočívám. Takže uvidím, co ještě zvládnu. Ohledně toho přerušeného půstu, já si myslím, že je to naše přirozenost, jo? Mít půst. A dokazuje to i věda, a opravdu ta věda, kniha třeba Cirkadiální kód proti cukrovce. A o spoustě věcech můžu říct, že si něco myslím, že tak něco je, ale u některých prostě máte takový to vnitřní vědění, že něco je. A to mám ohledně toho, že přerušený půst, nebo celkově půst, je jako spánek. Každý potřebuje trochu jinak spánku, ale každý by měl nějak spát. Jo? Takže každý z nás určitým způsobem drží nějaký ten půst a my se potřebujeme vrátit do té přirozenosti. Takže chceme být zdravější, musíme se vrátit do té přirozenosti. Co bylo přirozené? Nejíst prostě minimálně 12 hodin denně. Jo? A my si musíme uvědomit, že na tomhle kanále spousta lidí vidí ten metrix, jak se nám lže v různých oblastech. Tak ohledně té stravy. Svačinky každý dvě hodiny. Snídaně povinná. Tak to je psychologická operace. Jo, někdo musel prodat ty kukuřiční vločky nebo kukuřiční ty lupínky a takhle. Jo, tak to souvisí s tím, že slyšel jsem ten příběh o tom, že otec propagandy Edward Bernays se jmenoval, tak ten právě, že tlačil to, že taky, že snídaní je nejdůležitější jídlo dne, dá to těm zdravotníkům, on je nějaký i brat, nějaký příbuzný toho, kdo vlastní Netflix, on je to tak nějak všechno propojený. Takže jenom fakt jako logicky, jak se stravovali lidi dříve a byli zdravější, tak co dělali? OK, když byla možnost snídat, tak jasně, lidi se třeba nasnídali. Ale pak už do oběda nejedli a byli i víc v kalorické restrikci přirozeně. Jo, takže i třeba jasně, v některých kulturách v Ázii snídaně byla. Jo, prostě se snídalo. Ale večeřelo se dřív, prostě už za tmy se pak už nejedlo. Takže přerušovaný půst je přirozený pro nás, pro každýho. Jo? To neznamená, že musíte vynechat snídani, ale znamená to, že prostě dřív přestanete jíst. Jo? Záleží, jak to každému vyhovuje. Ale myslím si, že je obrovsky důležitý, aby si tohoto lidi uvědomili. Jak říkám, přerušovaný půst je cesta k přirozenosti. Jo? Naše tělo je plavidlo pro vědomí. A čím čistší to tělo, čím víc ho používáme, jak je to pro nás přirozený, tak tím čistší proud toho vědomí bude proudit. A my se vyloženě spousta lidí se otráví už tím po ránu. Ono, je to hodně o hormonech. Jo? Prostě lidi vědí, že když se člověk stresuje, tak může nabírat i na váze, buď ta nemá vůbec chuť jídlu, nebo prostě to zajídá. Jo? Tak hormony ovlivňují strašně moc. Lidi mají inzulinový rezistence. Jo? To vzniká tím, že furt jíš, když máš furt vedle inzulin, ty si nesrovnáš tu inzulinovou rezistenci. Tuky, jo. Tuky, co je tuk? Tuky je energie uložená na horší časy. To je tuk. Přirozeně si to naše tělo dělá, aby v časech nedostatku, aby ty tuky dokázalo využít. Tak když chceme ty tuky spálit, tak jenom pojďme do té logické selské přirozenosti a dostaneme se do té situace, ve které chtělo ty tuky využít. Takže dejme tam ten půst a tělo začne šát do tuku. Jasně, problém je ten, že spousta z nás máme to zdraví natolik, jako už rozbitý, že musíme postupně začít a vracet se do té přirozenosti. Jo, protože, jak říkám, lidi mají leptinovou rezistenci, jsou závislí na cukru, chutě, jo, takže pak je to jako problém. Ale postupně. Jo, takže naši předci měli 3 jídla za den třeba. Takže jenom 3x za den zvedali ten inzulín a krevní cukr. Neměli, třeba bavil jsem se s babičkou, ty nebyl ve zvykem pít slazený nápoj, nebyly sušenky. A to jenom moje babička, to je generaci zpátky vlastně. Nebo dvě. Jo. Tak neměli sušenky, nejedli 3x. A co jedli ke snídaní? Říkala, máslo většinou s něčím. Máslo, co to je? Je to zdravý tuk. Butyrál, že ti to dodá energii. Jo? Nebylo tolik sacharidů furt ve všem, takže když si dáš zdravý tuky, bílkoviny třeba ke snídaní, tak prostě ta energie ti vydrží. Nebudeš tam mít ten velký propad. Ty si dáš sladkou snídaní, nakopneš si krevní cukr, jo? Vyletí ti inzulín,
vyletí ti vlastně víc inzulinu, než je potřeba. Takže za půl hodiny nebo za hodinu máš větší hladpropad energie a máš horskou dráhu krevního cukru. Jo? Stabilnější hladina krevního cukru, stabilnější energie. Co lidi popisují na půstech? Že mají prostě tu mysl soustředěnou. Proč? Takže když nic nejím, jo, tak prostě je nedostatek potravy, tak můj mozek prostě musí vymyslet, kde ulovím tu potravu, takže stane se být soustředěný. Jo, teď jdu lovit, takže proto když třeba máte půst, tak nechcete ani sedět, ani moc odpočívat a stačí vám třeba i méně spánku v ten moment. A chcete furt něco dělat, furt chodit. Jo. Samozřejmě, když člověk není zvyklý, jo, je závislý na cukru, závislý prostě na tom jídle, jo, vynechá tu snídaní, má bolest v hlavě, je mu blbě. No samozřejmě, jo, ale takhle to ze vším v životě, že když musíš chvilku vydržet a musíš to udělat dobře, jo, nebo začít postupně, takže zkusit oddálit tu snídaní o 2 hodiny a vydržet 2 týdny, jo, nebo změnit alespoň tu snídaní, přestat pít sladké nápoje, nenakopávat ten krevní cukr, neustále, 6x za den, 8x za den. Jo, ono, když se dělalo, to bylo v knize, protože cirkadiální kód proti cukrovce, že lidi jedí třeba 12x za den, protože všechno, co má kalorie, se bere jako jídlo de facto, co zvedá. Jako, takže když někdo cucá sladký nápoj, je furt ve stavu vlastně jezení. Jo, a trávení zpomaluje náš prostě systém. Trávení prostě nám bere energii. Jo, takže to je jako by neuvěřitelný. A co se stane, když jako hodně nakopeme tu hladinu krevního cukru? Máme za chvilku hlad, dochází k tomu, že rychleji stárneme. Jo, proces glycation, čím častěji nakopáváme ten krevní cukr a čím větší nárůsty, tím rychleji stárneme, tím si ničíme mitochondrie, protože máme, se zahltíme v jeden moment naše tělo. Jo. Leptinová rezistence, to je prostě všechno. No je to hodně. Jde vidět, Miloši, jde vidět, že ty se v tom fakt vyznáš a že tě to baví, jako toho studovat. A mě ještě k tomu napadlo, že ono právě, teďka by se diváci mohli říct, no a jak to souvisí s těmi vztahy? Ono to ale souvisí jako velice, jo, protože právě to, jak my fungujeme během toho dne, jaký máme životní styl, tak ono to ovlivňuje i ty naše emoce, hladinu energie, jo, a potom to i souvisí třeba, jak se chováme k tomu partnerovi a tak. A já vím, že jeden můj známý právě, jako, než by napsal knihu, ale napsal o tom tak prostě článek, že vlastně kvůli tomu, že to přeháněl s cukrama a prostě byl závislý různě na různých jako potravinách a tak dále, takže si vlastně zničil partnerský vztah, jo, protože byl úplně vlastně rozhozený z té rovnováhy, vlastně ani nebyl sám sebou. Byl úplně prostě jako mimo energeticky, jo, že neměl právě že tu jasnou mysl, tu pozornost a to soustředění. A to právě, že třeba ten přerušovaný půst právě s tou pozorností hodně pracuje. Nebo aspoň teda já to tak mám, že vím od kdy, do kdy jím a kdy nejím a prostě co dělám a tak. Jako jak říkám, je to naše přirozenost, když se od ní odkloníme, však všechno se vším souvisí, takže on to obrovsky ovlivňuje, ono to ovlivňuje hormony v našem těle. A existuje compound efekt, jo? Často o něm mluvím, že prostě ty věci se sčítají, jo, a to vidíme ve všech oblastech života, že se to nabaluje, jak sněhová koule. Jo? Když jeden týden chodíš cvičit, nic se neděje. Za měsíc už je to vidět, za 2 roky máš novou postavu, to samý, že jo. Začneš jíst nezdravě, nic se neděje jednou za čas. Ale každý den, tak za měsíc už se cítíš fakt špatně, najednou už spíš, když máš, jo, takže ono se všechno souvisí, jako ty hormony. Jo? Takže ono to obrovský ovlivňuje, kolik žen má dneska hormonální problémy, jo? Nebo i mužů. Jo, teď muži dneska jsou neplodní de facto jsme, jo? Máme malý testosteron, jo? Takže to souvisí s tím, že kolik žen má PCOS, jo? Syndrom, kolik má vlastně, když má žena menstruační problémy, no tak, jako, tak to ovlivní ten vztah prostě. Jo, když je unavená, není dobře, jo, tak prostě to ovlivní ten vztah. Jo, když je člověk unavený, nemá energii, ovlivní to ten vztah, takže to obrovsky ta strava ovlivňuje. Jo, jak jsem říkal, když má muž špatnou stravu, tak pak má nízký libido, nízkou motivaci, takže všechno ze vším souvisí. Jo, proto já se věnuju jako osobním rozvoji a mluvím jenom o tom přerušovaném půstu, protože o tom tady nikdo skoro nemluví, o tom krevním cukru, abych nedělal nic zbytečného. Kdyby o tom všichni mluvili, tak to nebudu dělat. Jo, a s těma vztahama, protože ty 3 věci jsou takový pilíře. Že? Protože já jinak o ničem jiným se snažím nemluvit, jenom mluvím o tady těch 3 věcech. Až se to zdá, že někdy kecám jako do víc věcí, jo, ale
fakt se snažím držet tam těch tří věcí, protože to je obrovsky důležitý. Jak říkám, všimněte si toho, že stabilnější hladina krevního cukru, stabilnější mentální zdraví i. Takže spousta lidí má úzkosti, bolesti hlavy. A takhle, takže jenom kdyby se lidi začali ptát, jak se po jídle cítím. Ale si začali tohle všímat. Jseš po jídle unavený, nakopl se hodně krevní cukr. K tomu můžu třeba divákům, když už se o tom bavíme, dát jako pár jednoduchých tipů. Jo, že vy vlastně můžete jíst to samé, co budete jíst, a vaše zdraví může být úplně jinde. Vy můžete dělat dobrou věc ve špatný čas a nenásleduje odměna, ale bolest. To znamená, že když budete jíst to samé a budete to jíst jenom v 8-hodinovém okně, tak vaše tělo to bude mnohem líp zvládat. Jo, to se dělá experimenty na krysách, tam je to prokázané, že když budete krysy krmit jako jídlem, jako nezdravím, tak když jim to budete dávat celý den a budou to jíst, to samé jídlo, tak se jim vytvoří různý choroby a nemoci. A když to omezíte, to samé jídlo, a dáte to těm krysám jenom v určitý moment, tak ten půst je ochrání. Jo. A to se děje i u lidí. To teďka už se to začíná prokazovat, ale bude to pomalý, protože na tom lidi nemůžou vydělat. Jo. Takže musíte vyhledávat. Takže u lidí, kteří mají třeba už jako cukrovku nebo tu inzulinovou rezistenci, když se vrátí do té přirozenosti, tak tělo má ty léčební procesy. Jo, tělo naše chce být zdravý, jenom my mu v tom bráníme. Všichni, jo, já taky nejsem perfektní, dělám chyby. Jo, jsem kuřák třeba. Jo. Ale tím si říct, že prostě naše tělo nás vrací do té rovnováhy. My mu jenom nesmíme vstát v cestě. Jo, takže když omezíte to okno toho jídla, tak nebudete nakopávat inzulin celý den a jenom těch 8 hodin. Protože po malinkých kručkách to začít lepšovat. Jo, spousta lidí jako drží různý kalorické restrikce, super, ale když budeš jíst každý 2 hodiny malý porce, budeš mít furt hlad a furt nakopáš ten inzulín. Já říkám, jako, nečekejte, že vám jako, prostě jsou tady agenti Matrixu a i v té stravě. A, ne, že, a u toho agenta Matrixu dost často jako k tomu dochází, že on si myslí, že koná dobro, že jo, takže předává to, co sám jako využívá, že jo, a spousta lidí, co o té stravě mluví, tak jsou třeba z fitness scény a ty hodně cvičej a tak, ještě někdy bylo zakázané látky, takže oni to třeba vysportujou, jo, nebo jinde je o to zdraví a takhle, jo, ale musí, jo, říkám, chce to vlastně jako výzkum v tomhle tom, jo, chtěl jsem říct ty typy, že jo. Jednoduchý tip, takže přerušovaný půst je první tip, velmi důležitý. Jednoduchý tip, zaměřit se na první jídlo dne, takže snídaně je nejdůležitější jídlo dne. Dá se říct, že ano, nejdůležitější k přeskočení, anebo nejdůležitější v tom, že podle toho prvního jídla se vytváří ta sněhová koule na celý den. Když si nakopneme ten krevní cukr hodně, máme za chvilku hlad, jo, takže dáme si třeba sacharidy, sladké věci, tak budeme ten den vyhledávat víc sladké věci a víc dopaminové věci a takhle. Jo, ten přerušovaný půst vám i srovná chutě, takže zbavujete se i té závislosti na nezdravě. Takže když si dáte třeba jenom zdravý tuky a bílkoviny, tak to vás zasytí a na 2 hodiny budete mít třeba vůbec hlad. Jo. Takže to je obrovský důležitý, třeba tohle. Pak jednoduchá věc, že když po jídle půjdete na 15 minut na procházku, snížíte si ten nárůst toho krevního cukru. Jo. Další tip, co můžu říct, co mi napadá jenom, když budete jíst jídlo ve správném pořadí, jo, tak to taky ovlivňuje, takováhle blbost ovlivňuje taky, jak se zvedne ta hladina toho krevního cukru. Takže když začnete přílohou, tak se zabijíte. Přeháním, ale jako de facto jo, rychle stárnete, ale když začnete přílohou, tak nakopnete hodně ten krevní cukr, takže je dobrý začít zeleninou, že ta vláknina zpomaluje ten nárůst, aspoň podle vědy, kterou já studuju, takže možná se pletu, jo, ale takže vlákninou, pak bílkoviny, tuky a přílohu nakonec. A většinou vás to zasytí, takže přílohu třeba nedojíte. Jo, ale vy chcete do sebe dostat většinou zdraví tuky a bílkoviny, protože bílkoviny mají ten sytící efekt a většina lidí ho má jako nejmít v té stravě. No. takže ještě... No super! Ještě nic tě napadá? Určitě ještě něco bych možná k tomuto, nějaký ještě menší tip. Tak vidíš, to jsem ani netušila, že budeme mít takhle na závěr takovéhle praktické okénko, což jako já mám ráda a diváci určitě také. No, takže jenom k tomu chci říct, abyste se podívali, když tak fakt na půsty celkově, nebo ten, pak jenom dejte si selský rozum, a když jste zkusili všechno, tak zkuste se vrátit do té přirozenosti. Jo, prostě vyzkoušíte to na 3 týdny, ten přerušovaný půst. Zkuste to dělat dobře, jo, z těch rozumných těch. A
ten půst, tam se třeba, když se podíváte, já mám na to teda podrobný video o tom, co se děje v těle, když 3 dny nejíme. Jo, a je to tam hodinu po hodině. Tak ono třeba za 24 hodin bez jídla se nám vlastně začíná oporovat střevní mikrobiom, jo, resetovat. Náš mozek se začíná oporovat. Dochází tam k tomu, že tam je brain neurotrophic drive factor. Jo, takže vlastně se nám synapse, náš mozek se začíná oporovat, že zlepšuje se nám synaptický spojení, jo, takže tam to je strašně moc. Máme vlastně v našem těle neustále probíhá očista, že jo, takže se staré buňky tak nějak zabíjejí nebo rozpadají a skládají se nový, tak tady ta tělesná očista, to požírání, samopožírání buněk, se díky půstu zvedne asi o 300%. To samé samozřejmě cvičení, taky nám zvedá tady ten proces i spánek. A během toho půstu, že jo, růstový hormon, že jo, taky se nám zvedá, takže jak říkám, je to naše přirozenost, takže kdo chcete fakt být zdravý, tak jak říkám, to tělo je plavidlo pro naše vědomí, takže čím čistí tělo, tak tím čistší proud toho vědomí bude proudit, no. Mm-hmm, super. Tak jo, tak určitě doporučím divákům také, ať navštíví tvůj YouTube kanál, protože ty tam máš úplně super peckový videa, jako na různý témata. A ještě teď už teda pomalinku k závěru. Můžeš klidně diváky pozvat na nějaké třeba, jestli co plánuješ vlastně, co máš teďka, jaké jsou tvoje vize, projekty, co děláš? Tak kam bych diváky pozval? Ke stolu, posaďte se, přisedněte si. Asi jenom, co můžu říct, pak pokud chtějí, tak všechno najdou na mém YouTube, takže tam jsou videa, kde se, jak říkám, tam se snažím věnovat přerušovanému půstu. To je jako jediná věc jako z té stravy, kterým se věnuju, jak říkám, protože to tady nikdo nedělá a je to obrovsky důležitý, jo, prostě, takže proto, že to tady chybí. A mám tam videa ohledně jako vztahů, a pak celkově jako osobní rozvoj. Jo, i teďka vlastně se věnuju spíš tomu, že hodně natáčím ty krátké videa. Snažím se tak jako trošku, oni docela frčí, takže jsem si řekl, že prostě jsem se hecnul teďka, že, takže jsem jim natočil docela dost. A jenom chci říct, že oni některé ty videa, abyste pochopili, co třeba dělám, jo, tak oni některé ty videa můžou vyznět jako hrozně povrchně třeba ty názvy těch videí a takhle, jo. A když chcete třeba přesvědčit malýho kluka, aby začal meditovat třeba 18, 20 let, tak mu to musíte nějak podat, aby vůbec o to zajímalo. Jo? Takže když to podáte ve videu, nevím, který se jmenuje Jak zbalit ženu, jo? A pátý typ bude najednou, jo, tady on řekne dobrý typ, jo, jasný, to dává smysl, meditace, co? A teď když ty malý lidi tu slovo meditace a takovýhle věci, který tam jako nadspu, jako psoj granulku, jo? Nebo prášek do šunky, jo? Tak pak to jako hodně mě, si myslím, že to otevírá to, že pak meditace, no jasně, jo, medituju, jo, že to je normální, jo, že dřív to byla taky slovo meditace, takový EZO, a už se to můžeme všimnout, že se to posouvá, takže jenom to se snažím i těma krátkýma videama, takže třeba jsem tam mluvil o halo efektu, jo, jak je důležitý náš vzhled, a teď jsem tam začal mluvit o tom, jak je naše tělo důležitý se o něj starat, a už jsem tam narval, že jsme vědomí a takhle, prostě video úplně o něčem jiným, a jenom tak, abyste pochopili, proč ty videa jsou někdy o něčem, a narvu tam tohle, takže, jo, takže jenom to bych chtěl říct, a pokud lidi zajímá ten přerušovaný půst, tak na mém prostě kanále máte hodně zdarma videí, a jenom jsem vytvořil kurz na ten přerušovaný půst, protože spolupráce už teďka momentálně nedělám. Jo, takže mi prosím vás nepíšte o spolupráci v tom kurzu, když tak vše, anebo na mých videích. No a jinak pokud se vám líbily moje videa ohledně vztahu, tak pak mám ještě knihy na vztah, na vztah druhá a tak. A to už je všechno. Jo, takže díky moc za pozvání a užil tak jsem si to. Já jsem si to taky moc užila, bylo to velice zábavné, mám ráda takhle lidi, když jsme na stejné vlně, tak si myslím, že to hezky proudilo. Doufám, že i divákům se to líbilo, já věřím, že jo, že jsme teda inspirovali nějakým způsobem. No a Miloši, tobě děkuji za tvůj čas, za tvoji energii, že jste s náma to takhle vydržel i do takové pozdní hodiny, já už teda taky se budu chystat do postela, protože taky chodím brzo spát. A budeme se těšit třeba zase někdy na viděnou, můžeš se rozloučit s diváky. Takže omlouvám se, pokud jsem se zasekával, jak říkám, už je pozdě na mě. A mějte se hezky a ať vás provází síla. Děkujeme, ať se ti daří. Měj se krásně, ahoj. Arigato. A já vám také velice děkuji za pozornost, mějte se krásně a nech nás provází síla vědomého tvůrce. Krásný večer.